Milí posluchači, dneska je pořad Na stole je téma na téma záchranný kruh aneb jak se živí proglas. U něho vás zdraví a vítají Martin Holík a Jaroslav Vojtěch. Teď bychom už rádi zabrousili na věc, která je pro nás zajímavá a pro vás může být také hodně zajímavá. Ano, my bychom rádi vlastně trošku zabrousili tady do té finanční otázky, kterou teď tak vlastně řešíme. To znamená, vezmeme to trošku z historie, prolneme tam prostě všechno možné, tak abyste se mohli vlastně dozvědět více věcí, které tady s tím, co nyní řešíme aktuálně a prioritně, tak co řešíme. No a chci říct, že to natáčíme tak, abychom to zároveň dostali do pořadu Na stole je téma. Podtitul je Záchranný kruh a ten bude vysílán ve středu v 9 a opakován ve čtvrtek 5 minut po půlnoci a potom večer ve 22:30, čili ve standardních časech pořadu Na stole je téma. Martine, já to vezmu hnedka prostě od začátku. My jsme si připravili nějaká témata. Já se tě vlastně zeptám skutečně na historii a na možnosti, které máme. Tak možnosti, jak živit rádio, které nebylo žádným vynálezem Martina Holíka, ale věděl jsem a viděli jsme, že v zahraničí běžně existují rádia v rukách křesťanů, tak bylo jenom jako jak začít, jak to financovat, jak to celé udělat, co vysílat. No a možnosti byly v podstatě 3. Jedna bylo standardně z reklamy. Dneska si kdo myslí, že je to ten přirozený způsob. No není. Jo, je to jeden, který se ustálil a když někdo vyrábí ponožky a prodává je, tak tady se prostě vyrábí posluchač a prodává se té reklamě. Takže vy si vlastně v nákupu předmětů, které se inzerují, platíte vlastně to rádio a to i když byste ho neposlouchali. Jo, v tomto smyslu vlastně to financování naše je příjemnější a řekněme i spravedlivější. Druhý systém by byl z toho prodeje vysílání. To, co běžně dneska známe z televizí, které jsou zamknuté, dokud si je nepředplatíte. To, co známe z těch takzvaných paywallů, to znamená platební zeď, u podcastů a dalších pořadů typu audio nebo audio i s videem, tak to u nás dodnes nelze. V tom rozhlasovém branži, přestože technologicky by to šlo, tak se to prostě nepraktikuje. No a ta třetí metoda je z příspěvků a ty mohou být buď povinné nebo nepovinné. Známe třeba rakouské Stefansdom nebo na Slovensku Lux, když se někdo přihlásí do toho klubu přátel, tak se tam zaváže, že třeba po 4 roky bude přispívat konkrétní částkou v konkrétních intervalech. Tím dosahují té vyrovnanosti měsíční, protože ti lidé dělají měsíční platby. Ale jinak to není žádná výhoda, protože když se do toho klubu holt moc lidí nepřihlásí, tak těch peněz také moc není. Čili my jsme zvolili takovou metodu, že to budou nepovinné a to bylo zejména v době, kdy byla vysoká nezaměstnanost a lidé hodně často měnili práci a když byli bez práce, no tak jsme po nich nemohli žádný pravidelný příspěvek chtít. A řekl bych, že pořád je to jako asi nejlepší způsob, ten, který jsme zvolili. Martine, může být, nebo my to víme, tady pro některé redaktory, pro některé tvůrce především překážkou takzvané žebrání? Ano je a když nám třeba odcházeli někteří lidé, tak řekli, já prostě nevydržím to, že my pořád škemráme o almužnu, zatímco my chceme být sebevědomé rádio nezávislé. Jenomže právě ta závislost je to nejpříjemnější, co může být, protože tam máte tu přímou zpětnou vazbu. Jestliže vysíláte tak, že nás to zajímá, tak my vás rádi podpoříme, říkají posluchači. A pokud byste pro nás byli nezajímaví, nebo bychom se jinde dozvěděli ty věci lépe, no tak v podstatě proč bychom potom měli existovat? Jo? To si nemusíme jako hrát na to, že jsme nepostradatelní pro křesťanstvo nebo obecně pro obyvatelstvo Česka. A řekl bych, že je dneska v životě
běžných rodin spousta výdajů, kterým ti lidé podporují i ten celek. Třeba malí hokejisté, kdo má ve svém okruhu, tak ví, kolik ti rodiče vynaloží obětavosti to brzo ráno vstávat, opatřit za velmi vysoký peníz všechno tu výbavu bezpečnostní a hokejistickou, a nebo ještě dražší příklad, dcera má ráda koně, tak obětavý táta koupí nějaký tamhle Defender a 4x4 a přívěs a vozí koníka a je to pro všechny velká zátěž. Tak oni tím podporují vlastně jako to, že jsme dobří v hokeji, Česká republika, anebo že máme třeba dobré koně, dobrá plemena, umíme se o ně starat. Já se teda přidám s osobní zkušeností, protože jsem skutečně vychoval 2 fotbalisty, řekněme pomalu do 2. fotbalové ligy, takže velmi dobře vím, o čem mluvíš, a ten hokej je skutečně ještě náročnější. Takže je to správné přirovnání. A tam je několik stupňů. Mně se to vysílání líbí, tak vám něco pošlu. Nebo já to podporuji, i když neposlouchám, protože na to nemám čas, nebo jsem si na to nenavykl, ale protože naše babička, nebo protože naše děti, jo. A někteří řeknou, já podporuji, protože je to dobré dílo. A neříká tam, jak moc ho užívá nebo neužívá. Tak. A my tam máme pořád tu trojici v tom vysílání, jednak tu pastorační, to jsou ty společné modlitby, aby lidé nebyli sami, nebo teď, když je do kostelů třeba těžko se dostat, tak je tam ta účast na mši svaté, i když vzdálená. Potom je tady ta kulturní, to je prostě ta krásná literatura, dobrý výběr hudby, klasika, duchovní, folklor, jo, a potom tam vyzobáváme vlastně ty momenty, kdy to můžeme říct, že to je evangelizační, že to přitahuje. Jo? A dneska skutečně už nejsou lidé třeba mezi muzikanty, dneska už neslyšíš, že zazní, hele, oni jsou to křesťaní, ale navzdory tomu vysílají dobrou hudbu, totiž tu naši. Ne, dneska se to jako nebere a tím pádem je to vlastně velice skromný a pokorný způsob, jakým sdělovat pravdu o radostné zvěsti Ježíše Krista. Nakonec tady k tomu poslednímu bodu přirovnám i něco, nebo přidám nějaký svůj věm. My jsme tady v Proglasu vlastně přidali galerii, máme tady galerijní činnost a k tomu se vztahuje i pořad Paleta Proglasu. To znamená, je to skutečně ten kulturotvorný prvek, který se vlastně představujeme výtvarné umění i po vlnách. Tak je také zajímavé. Takže dneska plně platí, že Proglas je víc než rádio. Já bych se, Martine, dostal k dalšímu bodu. Jak tedy se takové rádio nebo jak Proglas financujeme? Tak, jsou tam tyto možnosti. Máte peněz dost, když se chcete pustit do rozhlasového vysílání, tak to vysílání rozšiřuješ, obnovuješ, modernizuješ, zkvalitňuješ pořady, děláš je pracněji a tak dále. To, co si každý z nás touží, jak si prožít a užít. Nebo máš těch peněz akorát, tak vlastně jenom obnovuješ, udržuješ to, na co ses vypracoval. My jsme také začínali třeba s 18,5 hodinami vysílání, ale potom, když se ukázalo, že těm technologickým firmám platíš stejně za 24 hodin těch tras a vysílačů, tak šlo vlastně jenom o to sehnat na to noční moderování dostatek mladých lidí, kteří ty noci přežijí a to rozbití toho pracovního dne. A nebo máš málo peněz a v tom případě omezuješ. A to omezování se buď dá dělat tím, že třeba snížíš počet vysílačů, což je téměř nemožné, protože když dostaneš licenci, tak je to mimořádná hodnota a jen blázen by se jich zbavoval. Že? A nebo šetříš třeba na objevě technologií, což se ti ovšem projeví potom častou poruchovostí a zastaráváním. A nebo šetříš tím, že začneš dělat ty pořady efektivněji, s menším počtem lidí, kteří už to umí a jsou to profíci a na rozdíl od začátku prostě tu věc vytvoří za čtvrtinu času a stejně hezky. Takže já bych měl takové připodobnění, a to sice tady k té otázce toho financování, protože přesně si říkal, máme dost, máte akorát a podobně, tak ono to připodobnění k tomu sportu zase bude podobné. Kdo chodí na tréninky 4krát za týden, tak roste ve sportu. Kdo chodí 3krát
a méně, tak udržuje. Čili to je úplně přesně to, jak jsme to rozebrali. Je tam ještě jeden takový podstupínek. Máte naději na to, že budete mít dost? Jděte do toho. Jo, to je takový ten legendární moment, kdy jsme v roce 97 řekli, milí, my jsme vysoutěžili silný vysílač na Ještědu, ale jednak tam žije méně lidí, jednak z toho méně věřících a jednak je to šíleně drahé. Tak, a to byla ta akce, která se jmenovala Současní posluchači budoucím posluchačům. A my jsme tenkrát vyzvali, bylo to podobně jako teď ten záchranný kruh, ale tenkrát to bylo pozitivní. Chcete, aby i druzí slyšeli to, na co ještě teď dlouho nebudeme mít, tak pošlete. A ty lidé poslali nad své obvyklé dary ještě tolik peněz, že 1,5 až 2 jsme z toho vydržovali ten vysílač a během té doby se přihlásilo tolik přispívajících posluchačů, že ten vysílač potom už byl dávno soběstačný a už i přináší tedy na výrobu pořadu. Takže to je taková odvaha, že by si člověk řekl, nebudu to riskovat, i když ta možnost je, ať se nerozkolísám, ale ten, kdo má odvahu, a to zase asi souvisí s tím sportem, prostě když vydržím, tak se do nějaké té úrovně dostanu. Já to ještě znova teda nacházím tady připodobnění, protože si řekl to heslo současní budoucím. Mně to přijde, jako když sázíš les. Samozřejmě sázíš ty, další generace se stará a ta třetí teprve prostě sklízí, takže je to velmi podobný. A tohle trvalo třeba ty 3 roky, takže to byly ty generace vlastně, kdy si lidé řekli, hele, vy to jste oplakali, že ono už to vysílá x let a vy to pořád nemůžete nějak zachytit rozumně a teď ta možnost by byla. Tak si dejte na tom záležet, ať to začnete poslouchat. A máme tady krásný oslý můstek v tom lese a v té budoucnosti a já navážu teď na DAB+. Ten DAB+, to je takový zajímavý fenomén, že vlastně Bůh nám dal schopnost vymýšlet nové věci a tady tohleto je zásadně z nápaditosti a vynalézavosti matematiků. Matematici prostě vymysleli postupy, jak dostat informaci koncentrovanějším způsobem než dosud. My jsme, a všichni dříve narození ví, co je to VKV FM, velmi krátké vlny, frekvenčně modulované, analogové vysílání. Vysílač, potom na druhé straně anténa, ono se to dekóduje, převede a už to hraje z toho rádia. A teď naraz se přišlo na to, že se úplně stejně vysílají úplně stejné vlny, ale jsou chytřeji zakomponované v nich ty informace. A dokonce jsou tam kontrolní informace, takže se ví, jak to nakonec dopadá. A to se jmenuje Digital Audio Broadcasting, čili digitální audio vysílání a je to privilegium, protože jsme se k tomu dostali a teď to můžeme užívat, není to žádná vymyšlenost pro glasu, je to celosvětový fenomén, protože se ví, že to jsou megawaty a megawaty vyzářené energie, kde se vyšle jeden jediný program. A tady naraz do toho dostaneš 15 programů a dostaneš tam obrázky, údaje, dopravní zpravodajství, předpověď počasí, nouzové vysílání při povodních, při zemětřesení, při čemkoliv, nedej bože při válce. Takže my jsme šli do toho, protože víme, že to je efektivnější, že to víc šetří životní prostředí a že jsou tam ty metody, jak trošku štít to ucho, aby nepoznalo, že to je kryto přes sebe. Dokonce dneska každý uživatel televizoru už má druhou generaci tady té chytrosti, protože bylo po analogovém vysílání DVB-T a potom DVB-T2. A všichni na to přešli a je mi úplně jedno a naraz tam prostě mají 45 televizí a hlavně s vyzářeným stejným výkonem, takže to nehoníme pánu bohu do oken ty megawaty, ale je za to teda užitečný program. Takže VKV FM zmizí stejně jako jsme zmizeli z krátkých vln, ze středních vln, opustili jsme v podstatě už dnes dlouhé vlny a místo toho jsou tady ty DAB vlny. Tak a to je prostě věc, kterou člověk musí ocenit a byl by vlastně hloupý, kdyby ji nevyužil. A náš problém je, nebo náš
náš úkol veliký je naučit lidi koupit si ty přijímače. Já bych spíš řekl úkol a spíš bych to nazval cestou, po které skutečně jdeme. Hezky si vysvětlil tady tu historii. Já ještě přidám zase ze svého úhlu pohledu. Já mám teď v současné době nějakou dobu už převaděč v autě, takový dabový, a byť to není úplně komfortní, protože ty písmenka tam jsou prostě malá a tak dál, není to úplně ono, ale dá se třeba oceňuju, když jedu a je tam nějaká písnička, já třeba nevím, co je za interpreta, tak vlastně mi to tam vlastně běží v tom řádku, takže je to příjemné i tady z toho hlediska, že se to prostě člověk jako doví. V těch dabových přijímačích, které teď tady máme třeba na té výstavce, já se pak dostanu k těm kaprům a podobně, tak tady ty mají trošku větší ty monitory a tam už třeba vidíte více těch informací, případně moderátora, který zrovna má službu a podobně. To, co máš, tak má ten displej OLED, takže tam, i když jsou písmenka malá, tak je to krásně kontrastní. A mě to skutečně taky těší, když se kouknu a vidím, kdo to zpívá a co to zpívá, protože si to člověk nepamatuje. Ano, promiň, Martine, je to prostě nějaká cesta. A v nových autech už to 4 roky je povinně, takže do nějakých dalších 10 let vlastně to bude mít každé auto. A jinak do těch domácností máme všeho typu do kapsičky, na stůl, na zahrádku, všechny typy jsou k mání a nejsou drahé. Máme jich tady hodně. Náš tatíček nebo štíček hledá, co zvěděl. Nám ubohým cikáňatům nic nepověděl. Uměl pít, uměl hrát, mě chce dělat tvrdě spát. Za 5 prstů pěkné věci kupovat. Za 5 prstů pěkné věci kupovat. Náš tatíček nebo štíček o nás málo dbal. Měl podivnou píšťaličku, nám ji nenechal. Kde však jej uctili, dobře mu zaplatili. Divoucí na své oči spatřili. Divoucí na své oči spatřili. Z kapsy vyndal píšťaličku, oheň rozdělal. Jak zapískal, všechny šváby z domu vyvolal. Musel šváb ze vrátek napřed nebo nazpátek. Potom dostal červeňoučký kabátek. Dostal červeňoučký kabátek. Jak zapískal na píšťalku po vsi po městě, hned za ním německé myši byly na cestě. Museli vandrovat, podle něho tancovat. Z hráze chutě do rybníka hopsovat. Z hráze chutě do rybníka hopsovat. Ach, tatíčku nebo štíčku, kam si rozum dát? Kdybys nám byl
Čechách, tak i na Moravě panský žít. V Čechách, tak i na Moravě panský žít. Prosím tě, kdyby si shrnul, Martine, takové zásadní rozdíly a zásadní pojmy v druzích vysílání. My v Evropě a ve světě známe několik systémů. Ten, po kterém jsme toužili, tak by byl trojnožka, veřejnoprávní, soukromoprávní komerční a soukromoprávní nekomerční. Jsou země, kde je rozvinutý ten občanský sektor, ta složka společnosti, kde si ti lidé prostě řeknou, hele, tady budeme mít zahrádky a budeme tam pěstovat kytky a brambory a budeme se navzájem navštěvovat. A stejně tak si ty lidé řeknou, budeme si spolu navzájem povídat a budeme to dělat skrze to městské rádio. Nebo oborové rádio. Představ si, že třeba skauti by měli svoje zájmové rádio. Jo, dneska třeba ty hypermarkety jsou propojené na to nabízení zboží. Jo, ale tady toto vyšlo právě tím bezdrátovým způsobem a mělo by to povinnost nevydělávat. Jo? A tam potom jsou jako daňové výhody právě pro to skládání. Já mám takový ten až notorický příklad, že třeba ve Spojených státech zastaví vysílání, nachystají co nejlepšího za ten celý rok. Natočili, odvysílali, udělali takovou přehlídku a po každé 20. minutě řeknou, přátelé, teď je ten čas, kdy je potřeba nás nakrmit penězmi a potom už vám dáme zase pokoj. Oni skutečně třeba týden nebo 14 dní to takhle dělají, potom řeknou, už máme dost a teď už vám dáme celý rok pokoj. V našem případě by to takhle nešlo, protože přece jenom je to jako velké zařízení, my nejsme žádné malinké rádio, ale celoplošné, tak tam to prostě děláme průběžně. Ale třeba ten záchranný kruh, to je vlastně nápodoba tady tohoto, teď okamžitě potřebujeme tolik a jestli toho dosáhneme, tak už zase vám dáme pokoj a budeme vám vděční. Takže u nás bohužel ta třetí noha nevznikla a je to trošku jako to jde za všemi vládami od sametu až do dneška, že nedokázali tohleto ani přijmout, ani pochopit a už vůbec ne prosadit. Přitom jsme se hodně snažili a měli jsme už i třeba paragrafová znění, která už byla připravena k tomu, aby taková trojnožka vznikla. Třeba ve Francii vlastně se dotují tady ty malé z licenčních poplatků a z pokut a potom z fondu Ministerstva kultury místního. Jo, ty částky nejsou veliké, ale vlastně pomáhají právě vyrovnat ten deficit toho dobrovolného přispívání a té skutečné potřeby. Takže soukromoprávní neziskové neexistují a my jsme se museli zařadit mezi ty komerční, ale tím, že jsme prohlásili, že jsme vlastně nekomerční, takže to SROčko je podle zvláštního paragrafu písmenka v zákoně vytvářeno jako neziskové za jiným účelem, než je dosahování zisku. Jo? Tak to máme taky mírně výhodnější daňově, i když dneska už ty rozdíly nejsou velké, ale, a to je podstatné, že můžeme vydávat potvrzení dárcům, aby si odpočítávali od základu daně. Tak. Jenom se zmíním zpátky k tomu bodu, který jsme teď probírali, tak nezapomínej, já to myslím v nadsázce z hlediska té legislativy, že nám uběhlo teprve 35 let. To je dobrá poznámka. Martine, já se tě chci zeptat, tak teď samozřejmě to prioritní, co teď řešíme, zmínil si záchranný kruh, máme prostě, bijeme na poplach, udělali jsme prostě velkým výkřikem tady všechny ty věci, které jsme udělali. Pojďme se vrátit, pojďme si trošku rozšifrovat ty dluhy. Tak, hned předešlu, že ten náš výkřik v listopadu zaznamenal fantastický úspěch a teda smekáme, milí dárci, protože skutečně jsme dosáhli a už i malinko překročili takové ty nejfantastičtější sny, jak bychom to dotáhli na ty dluhy listopadové. On ten prosinec bude vlastně stejně náročný, ba ještě trošku náročnější, takže teď, když je o něco více, tak už to jde na ten dluh prosincový. A je to tak, že
Nebude to tím, jak jedna pisatelka, která darovala krásný obnos, napsala, proč jste to nechali dojít tak daleko. Jo? No tak já bych řekl, že to nebyla nerozvážnost, nějaké velké oči. Vy můžete kalkulovat s tím, co dostáváte, můžete předvídat, odhadovat, aproximovat z různých jiných let, z různých jiných situací, z inflace, z ceny koruny a řeknete si, tak to bychom měli utáhnout. Ale když potom přijdou nečekané události, a to bylo opravdu jednak ta válka, která přinesla zvýšené ceny energií, a skoro zároveň, vlastně paralelně s tím, byl covid, který zase přinesl inflace. Jo? A potom ještě mohu započítat, ano, tady i došlo k jakémusi rozkolu, po kterém odešli někteří pracovníci, nejenom redakční, ty by možná boleli nejméně, ale i administrativní a techničtí. A to si vemte, že my jsme 2 roky chodili s rouškami na ústech, pořád se dezinfikovalo, pořád se čistili ruce, pořád se testovalo, pořád se nesměli potkat ty skupiny zelená, červená, aby kdyby někdo se nakazil, aby mohla nastoupit ta druhá skupina, to bylo mimořádně nervově zatěžující. Takže já se nedivím, že zároveň s tím bylo to stěhování, takže to jsou 3 silné prvky, které nevymyslíte. Jo, protože to stěhování jsme plánovali samozřejmě ještě předtím, než se objevil koronavirus. Takže chybí předpokládaný rozpočet, který jsme doufali plně nadějně a těch peněz nebylo zas tak jako o mnoho méně, ale bylo o něco méně. No a potom jsme ztratili podporu jednoho významného člena klubu, totiž jednotlivá biskupství mají jednotlivá členská čísla od 1 do 8 a vlastně bylo to na ně tak asi 400 000 korun ročně na jednoho, protože to se po celých těch 29 let, 26 let se to vlastně dělo různými formami a v posledních 3 letech se to 2krát nenaplnilo. Čili vy s tím jako nějak počítáte a když by se řeklo, že méně nebo i mnohem méně, ale když nedostanete 2krát vůbec nic, tak vám to prostě zasvědčí s tím rozpočtem. No a potom nezbyde, než si začít půjčovat a když si půjčujete, tak si půjčujete nejprve u hodných lidí bez úroku, potom u těch dalších na vyšší částky třeba s úrokem a potom si třeba půjčíte u banky a to je s velikým úrokem. No a potom máte takzvanou dluhovou službu, kterou musíte obsluhovat, takže naraz vám k tomu dluhu, na který si půjčíte, ještě přibudou další dluhy, tak jak to má Česká republika. Jo? Když vidíme tu dluhovou službu, tak to se počítá v miliardách a v desítkách miliard vlastně. Takže jsme se do toho takhle dostali. Já bych jenom to znovu ještě malinko rozkryl. Aspoň jeden z těch údajů, v podstatě, když jsme odcházeli, nebo když Radio Proglas odcházel z Biskupského gymnázia a uzavírali se smluvní vztah tady na Olomoucké, tak ta startovací výše toho nájmu a služeb byla asi 3,5 milionu za rok a dneska jsme vážení na 5,5 milionech. Čili za ty 4 roky jsme poskočili v tom absolutním čísle tady o to a máte tady první 2 miliony, který ta neziskovka prostě je to těžký, že hospodaříte pořád s podobným jako rozpočtem. Ano. A sluší se říct na tomto místě, že by se zdálo, že třeba jak roste inflace, rostou nároky, roste samozřejmý nárok na kvalitu toho vysílání, takže to musí být pořád všechno dražší. Nemusí. To je právě to, že ta lidská vynalézavost, třeba to digitální vysílání skutečně je až 7krát levnější a my pokud přečkáme ten souběh toho FM, k tomu ještě něco řeknu, a přejdeme na ten DAB, tak vlastně se to prudce zlevní na té výdajové stránce za technologie. A mohlo by se říci, že teda nemohou stoupat mzdy, no tak my bychom rádi a myslím, že je i reálné, že budou stoupat mzdy, alespoň o inflaci, protože teďka jsme docela hluboko pod průměrnou mzdou, přičemž skoro všichni tvůrči jsou vysokoškoláci. A jde to. Jo, to znamená efektivitou práce, znalostním vlastně věděním a potom právě těmi novými technologiemi. Takže já když půjdu aktuálně, tak mívali jsme 45 úvazků, když si spočítáte nepřetržité služby 7 dní v týdnu, 24 hodin denně, moderátoři, hlídači a potom teda už na normální úvazky redaktoři, administrativa,
a redaktoři v regionech třeba. Jo, takže vlastně na ty úvazky jednoduše vynásobeno potřebovali jste 20 milionů korun, což je podprůměrná mzda, je to z odvody. A potom na šíření toho FM je 12 milionů, potom máte poplatky na ty ochranné svazy, OSA, Intergram, Dília, platíme si ČTK, platíme si inzerci v Katolickém týdeníku. Takže velice rychle dojdete k tomu, že těch 630 milionů tam už není vlastně žádný polštář. Nyní tedy máme 35 přepočtených úvazků, což je tím pádem o dobré 3 miliony měsíčně méně. Ale skoro všechny ty výdaje jsou takzvané mandatorní, že vy tam nemůžete v jednom měsíci něco neplatit nebo vypnout jeden vysílač nebo dát výpověď jednomu pracovníkovi. Nemůžete. Jo? Čili v tom je to obtížné a my jsme potřebovali teďka, když jsme se hodně uskorovnili 3 miliony měsíčně, ale my jsme dostávali měsíčně 2,8 milionů. Takže těch 200 000, člověk by si řekl na procenta, to není žádná závažná věc, ale když to máte celý rok, tak je to 200 000 krát 12. A když vám to trvá už s 3. rokem, tak naraz se dostanete právě k těm asi 7 milionům. Tak. No a je tam jedna věc, generační stárnutí klubu Přátel, což ovšem neznamená, že je to se snižování počtu posluchačů. Spíš už nevědí, jak je to financováno a právě proto existuje tento pořad, abychom to znovu a znovu připomínali, že je to sebevědomé nabízení slušných služeb, výměnou za podobně sebevědomé podporování tohoto projektu již skoro 30letého. Takže není to almužna, není to žebrání, ale je to vlastně výměna na základě dobrovolnosti, řekl bych, dobrého srdce. No a zde máme velkou šanci na pokrok právě skrze lepší pokrytí za méně peněz, protože ten DAB, kromě té úspornosti, má tu výhodu, že ho konečně můžeme spustit prakticky po celé zemi a žádné okolní státy nemohou protestovat, protože i oni zase dostali svoje sady technických prostředků. Takže to vysílání prostě teď stojí, jdeme tomu 12 milionů na pokrytí 35% obyvatel a bude 85% za pouhých 9 milionů. Takže je to vlastně až 5krát levnější. A to je naše velká naděje. Já se ještě, Martine, dotknu 2 věcí zpětně tady k těm bodům.
Jedna, tu si poznamenal teď před chvílí, a to sice je ten bod Stárnoucí klub přátel, generační věc. Je to takzvaná generační výměna, kterou my vidíme ve všech jako sektorech i prostě v záležitostech firem a tak dál. Čili ano, to je to stárnutí. My tady sice máme vytvořený nějaký strom. To je podle mě kontinuita, není to generační výměna, to by bylo spíš u těch tvůrců, že ti 25letí nastoupí a 60letí odstoupí, ale ono to tady v té branži tak moc není, protože třeba právě ten, kdo má přes 60, tak má tolik životních zkušeností, že se zapojí okamžitě a dobře a je starším redaktorem pro ty mladé. A naopak ti mladí třeba se něco tady naučí a potom odejdou a je to pro nás vlastně skoro čistá ztráta. Já jsem měl na mysli kamarády Proglasu, kteří nám stárnou a tím pádem právě dochází tady v tom slova smyslu, nebo tady bychom potřebovali nahradit právě těmi mladšími ty, kteří už odešli, a nebo kterými je 80 a podobně. Ještě se chci vrátit tady k tomu, co jsme říkali předtím, a to sice k tomu bodu toho prosince. Čili toho, že jsme nadmíru spokojeni, nebo nespokojeni, ale nadšení z toho, jak nás v současné době podporujete. Ano, to je velká věc. Na druhou stranu, já bych spíš byl tady v tom slova smyslu mírný optimista pouze, protože nás ještě čeká ten prosinec a my skutečně nejsme schopni říct, kolik z vás jste využili prostě těch prostředků, který byste nám bývali dali v tom prosinci. Takže ještě prosinec budeme trošku jako napnutí. A pak nás čeká leden, kde se platí jednoroční poplatky a je to vlastně stálý zápas. Stálý. Jo? Ano. Já jsem tím chtěl jenom říct, že se trvávejte nadále v té podpoře. Tak. My jsme v tom listopadu potřebovali na běžný provoz 3 miliony, výkřik zněl, že 1 milion i hned, to jsme dostali, a 3 miliony do konce listopadu, to jsme také dostali. Takže vlastně naraz už je přes těch 7 milionů, jenže na prosinec plánujeme 3 miliony jako obvykle, potom každý rok přichází ten prosinec jako štědřejší i tak bez dluhů, kterým se právě dorovnávají některé věci. A to bývá kolem 7 milionů celkem, čili plus 4. A my jsme řekli, my potřebujeme ještě plus 3 na ty dluhy. Čili my vlastně v prosinci potřebujeme 10, zatímco v listopadu 9. Ale teď už teda máme těch 7,5 a ještě listopad neskončil, takže je dost možné, že kdybychom se v listopadu dostali do těch 9, tak by potom v prosinci stačilo jen 8, což je ovšem taky závratná část. Tak, ale my to skutečně s tím prosincem prostě nemůžeme vědět, jestli jste mnoho těch prostředků už nepoužili teďka v tom listopadu, takže to bude velká otázka. Já se chci ještě vrátit potom, prosím tě, namítl bych, nebo ani ne já, ale někteří posluchači se nás ptají na podcasty. Vlastně nám se snaží podnuknout myšlenku, že to lineární vysílání se už přežilo právě těmi podcasty. Ono teďka pravda. Rozhlasové vysílání je trošku teďka popelka, protože se hodně rozvíjejí právě ty audiovizuální služby jednak v počtu televizních kanálů a jednak ano, ve formě těch podcastů. Ovšem u těch podcastů většinou zjistíte, že to jsou takzvané mluvící hlavy, takže vy tam vlastně nepotřebujete vidět, vám stačí jenom slyšet. A proto také spousta těch subjektů vydává 2, to znamená jedno s videem a jedno jenom s audiem, aby to člověk mohl taky třeba právě přes mobil sledovat a nemusel se na to koukat. Jenomže to je tak, že podcasty jsou tak trochu móda, ještě nejsou úplně na špici, ale budou postupně ustupovat a hlavně ideálem je ten pořad uložit jako podcast, když ho připravujeme my, a nebo naopak, ten podcast vyrobený mimo lineární média zároveň odvysílat a tím mu zajistit tu pořádnou sledovanost. Ale ten pořád tak, jak tak, musí vzniknout. A my pořád máme jenom 2 uši a 2 oči, takže lineární vysílání se nepřežije. Kdo jste viděli film Vlny, tak musíte říct ano, prostě to je tak silný fenomén a zejména ve střední Evropě se neumíme představit život bez veřejnoprávních
rádií, po kterých můžeme žádat tu objektivitu, vyváženost, kontrolu a tak dále, veřejnou, a domlouvat se na tom, co to má vlastně být, a to už je dávno, prosím, domluvené, jestliže dneska některé hlasy volají, nepřidávejme jim nic, dokud nebude vyznačeno, co mají a co mohou dělat. Ona je to diskuze nepřetržitá, ale v podstatě je to tak nabídnout vlastně vyvážený obraz společnosti, neopomenout menšiny, vysílat pro ty, pro které nikdo nevysílá, jo, a z toho my si 2/3 bereme sami také. Jo, takže vlastně my už dneska moc do toho klubu té asociace nepatříme právě pro ten způsob obživy, který je daleko svobodnější než ten prodej reklamy. Takže ano, podcasty, ale lineární vysílání stále bude fungovat a věřte mi, že jak budou lidé stárnout, tak budou nacházet zalíbení právě v tom klidném poslechu, třeba v nemocnici na lůžku do ouška sluchátkama, a budou rádi, že nemusí upínat oči pořád na nějaké blbé seriály, na které se chtějí dívat další pacienti na pokoji. Řekl bys, že máme ještě společnou parketu s nějakým dalším rádiem? Tak Rádio 7 je další křesťanské rádio, shodou okolností také z Brna, kteří už také vysílají právě v DABu. My se vzájemně takhle podporujeme, teď už jsme se dlouho neviděli, ale vlastně to naše doprovázení toho menšího bratra, který je ovšem starší a je evangelizační čistě, jo, takže pro někoho je jedinečné Rádio 7 a pro někoho je výhodnější, pro vás, kde je zase komplexnější ta informace celková. A potom je ještě několik soukromoprávních, nekomerčních nebo takových těch malých, alternativních, a my jsme za ně rádi, ale jsme prostě jako popelka v tom všem. Myslím, že jsme toho probrali hodně. Martine, jak bys viděl naší budoucnost? My jsme už před 2-3 lety psali i ve Vlnění, i ve Zpravodaji a mluvili jsme o tom, o dalších možných kanálech, protože ten DAB umožňuje prostě jediné a jedinečné vzepětí se právě té rozhlasové branže. A nám by skoro bylo líto, kdybychom to nerozvíjeli dál. A je to takové rozcestí. Jednak nás teda utlumili právě ty potíže, které jsme teď uvedli, a my jsme se stěhovali vlastně do nového, kvalitnějšího prostředí, více vyhovujícího rozhlasovým potřebám právě proto, to je větší, abychom ho mohli spustit další kanály, třeba by si, myslím, rádi lidé přivítali a zalíbilo by se jim v nějakém pastoračním kanálu, kde by opravdu byly modlitby a klidná hudba a žádné ostré zpravodajství a tak. A výhoda by byla, že vlastně to know-how a to všechno vlastně máme, umíme a vlastně se jenom víc využívají ty technické prostředky. Takže když mi řekneme 36 milionů pro proglas, no tak za dalších 6 milionů by se dalo provozovat takový celoplošný modlitební kanál. Nebo kanál s pečlivě vybíranou, komentovanou hudbou. Ten už by mohl být i na bázi komerční, čili tam by mohla být reklama, že? Nebo by se na to mohli skládat ti, kteří tam potom účinkují. Jo? Nebo i v oblasti vážné hudby nemáme specializované, já nevím, třeba někdo má rád operu, to je těžko financovatelné, ale dá se představit prostě takové. A dneska vlastně každý velký provozovatel právě vytváří ty klony, jo? Protože ví, že má tu synergii na to a on vydává časopis a týdeník a internetový deník a má celoplošnou televizi, celoplošné rádio, potom nějaké menší, a on to vlastně všechno zužitkuje daleko lépe, čili i my bychom věděli, jak využít lépe toho souladu, že by ty modlitby byly samozřejmě tady i tam, takže by byly vlastně úplně zadarmo, že, a ta vysílací síť skutečně se dá dneska pořídit v řádu milionů, což na to pokrytí celé země, která není úplně malá, je vynikající cena. To je, přátelé, asi 20krát méně, než když jsme začínali a byla ta představa na celoplošné pokrytí tím FMkem. Tenkrát se říkalo 45 milionů, v dnešní měně by to bylo 90 milionů. No, tak to je úplně jenom zlomek toho, co bylo tenkrát. Já myslím z hlediska té budoucnosti, že k tomu v uvozovkách mediálnímu domu máme našlápnuto, protože samozřejmě máme vydavatelství. Vlastně i ta galerie nám pomáhá a podobně, prostě ten kulturotvorný stánek jsme. Tak. Čili já to můžu uzavřít, že pokud bude proglas žádán a pokud by byl další program vítán a žádán a potom podpořen, tak potud
jej můžeme provozovat. Nakonec, kdyby se třeba ten další nějak neujal, tak ho lze poměrně snadno ukončit beze ztrát. Takže to heslo Jsme s vámi doma pro uši i pro duši, já myslím, že stále platí. No. Já bych chtěl vyjádřit velkou naději. My máme tedy na zádech naloženo skutečně hodně starostí, ale ta velká naděje je v tom, že tady ty naše výzvy teďka velmi teda vychází, velmi nám v tom pomáháte, ale jak jsem naznačil několikrát jsem zmínil, zatím zůstaňme mírnými optimisty. To znamená, skutečně pokračujte dále v tom štědrosti a my se budeme snažit rozšířit to vysílání a navštívit tam ty nové posluchače, z kterých se budou rekrutovat noví přispívající, takže naraz nás nebude třeba 18 000, ale třeba 23 000 a potom už vyjde vlastně na jednoho méně a bude to stabilnější. A je to, Martine, krásný oslí můstek k tomu, že bychom znovu zmínili setkání kamarádů Proglasu tady u nás v Brně v sobotu 7. prosince, řekněme od 9 do 6, od 9 od rána do 6 do večera nebo do odpoledne. Zveme nejenom kamarády Proglasu, ale samozřejmě i všechny podporovatele, vlastně všechny posluchače, kteří by chtěli se podívat. Jenom zmíníme, máme to udělané formou takového přihlašovacího formuláře, který je pro nás důležitý, aby jsme objednali dostatek obědů a podobně. Takže pokud můžete a zvládáte, vemte to přes ten náš přihlašovací formulář, který máme na stránkách. Ale jinak je to opravdu setkání těch, kteří jsou aktivní, zajímají se, není potřeba nějaké technické fundovanosti, protože ty přijímače prostě jsou intuitivní, můžete si je spolu odvést, půjčit, koupit. To bychom rádi, aby prostě přijelo 250 lidí a odvezlo si 250 přijímačů, které se budeme snažit sehnat a doufat, že si je odeberete. A my stále trochu zapomínáme na tu druhou složku. Tím, jak pořád pracujeme, tak my vlastně zapomínáme i na to, že to setkání kaprů tady v Kamarádu Proglasu toho 7.12. má i ten rozměr té oslavy toho, že vstupujeme do 30. roku vysílání, čili vstupte s námi, oslavte to s námi. Není jen tak, ano. Což není jen tak, bude spousta tady věcí, krásná mše. Hele, já řeknu, že rozšířit DAB vysílání je největším úkolem v historii Proglasu. Vlastně stejně důležitým jako zahájit vysílání je to vysílat v tom dobu plně, opustit to FM, mít to všichni spokojeně, aby to pěkně hrálo. Pomáháme nejenom věřícím posluchačům, ale všem. Zanecháváme daleko menší uhlíkovou stopu a říkáme, že jako křesťané nejsme žádná zpozdělá ořezávátka. Tak moc děkujeme za vaši přízeň. Já jsem jenom chtěl doplnit, že s tímto mírným optimismem se budeme brzy tedy loučit a při té oslavě těch 30 let vyzveme k dalším 30 letům Proglasu. Tak, to je krásné přání. Moc děkujeme za pozornost. Loučí se Martin Holík a Jaroslav Vojtěch.